Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 2. Je nadepsána opakování. Co pak si zopakujeme? Podíváme se na úvodní žlutý rámeček. Co je zde napsáno? 10 nižších řádů nám dává řád vyšší. Co to znamená? 10 jednotek, 1 desítka. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha! 10 jednotek nám dává jednu desítku a 10 desítek, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, teď jsem počítal po desítkách, nám dává stovku a když budu počítat po stovkách, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, tak nám to dá Tisícovku a takhle vybudujeme i desetitisíce, statisíce a miliony. Je zde ještě něco napsáno. Při psaní čísel děláme mezery mezi stovkami a tisíci, mezi statisíci a miliony. Hm, aby se nám to lépe četlo, tak tady mezi milionem a statisícem děláme mezírku a tu samou mezi tisícem a stovkami. Bezvadný. Takže my se půjdeme podívat do cvičení 1, přečteme si zadání. Zapište čísla. Úloha A 100 000 868. Tak, 100 000, já si to tady napíš, potrhnu a napíšu si 100 000. 868, tady udělám malou mezírku. 868. Bčko 351 tisíc, aha, takže pozor, 351 tisíc, 351 tisíc, 60, takže žádná stovka, 6 desítek, žádná jednotka, 351 tisíc, 60. Tak a já si myslím, že tady to byly dvě ukázky, teďka si na chviličku přerušte video a C, D, E a F si zkuste sami a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máte na papíře čísla zapsaná a jdeme na to. Tak C, třicet dva. Dčko 867507, Ečko 42 927 a F 4468. Takže jsme si v tomhle cvičení zopakovali zapisování čísel no skoro do jednoho milionu.